Ahoj lidi, máme pro vás další video z Pepe Lopez Gym a tentokrát bude navazovat na to, co už jste mohli vidět předtím. Bylo to video o Technogym BioStrength mašinách a tentokrát se budeme bavit o diagnostickém zařízení, který se nazývá Check-up, kde nejenom, že zjistíte, kolik vážíte, ale samozřejmě vám to i rozebere, z čeho se skládá vaše tělesná tkáň, jak moc máte tuku, kolik máte svalů a podobně. Ale zároveň i vám ukáže třeba, jaký máte bazální metabolický výdej, abyste si dobře mohli postavit dietu, abyste měli přesný data, které můžou navazovat na to, jak cvičíte a jak můžete držet vlastně s cílem všechno dohromady. Potom máme celou řadu dalších metrik, o kterých si povíme hnedka za chvilku a samozřejmě to souvisí i s aplikací, kterou musíte mít v telefonu, aby tohleto měření vůbec mohlo proběhnout. Takže těším se, až se na to podíváte a přijdete si to vyzkoušet. Základem je stáhnout si aplikaci Technogym. Pokud už jste přihlášení, tak se vám ukáže tadyhleto meníčko, anebo je potřeba vyplnit několik údajů, včetně souhlasu se zpracováním dat a několika údajů, jako je tělesná výška, věk a podobně. A potom, co se chceme vlastně už dostat trošičku na další krok, tak je potřeba se přihlásit a to se dělá takhle. Aby jsme se mohli přihlásit na měření, tak tady dáme přihlásit se a aplikace nám to naskenuje a tím se dostaneme do systému. Je potřeba, aby jsme měli slečený boty i ponožky a byli jsme na těch kontaktních pedech, které jsou dole. Já teďka odložím pro chvilku mobil a budeme potřebovat jenom tohle. Jelikož děláme tělesnou analýzu, rozbor těla, tak klikneme na rozbor těla a jelikož jsme dneska už měřili a ukazujeme to znova, tak dáme zopakovat. Klikneme na udělejme si test, jenom potvrdíme údaje o tělesné výšce, stoupneme si na váhu a můžeme spustit měření a to zatím bez těch madel. Zatím je to jenom takhle, krásně na boso. Jak všechno naběhne, tak se nám ukáže hmotnost a my můžeme pokračovat dál. A k tomu, aby jsme mohli pokračovat dál, tak tady máme vlastně i návod, jak to všechno probíhá. Máme tady vizuální reprezentaci toho, co by člověk měl udělat. Takže máme mít krásně paty na těch zadních částech, zkus se trošičku posunout tak, abys tam byla přesně. Potom si vezmeš madla, pojď si je vzít a vlastně je držíš tím způsobem, že máš palce podél těch jednotlivých pedů. Natáhneš ruce a dáš je od sebe tak, aby se tady nic nedotýkalo. A teďka už nám odpočítává začátek, stroj po nás bude chtít, aby jsme u toho nemluvili. Jakmile to začne, tak tady nabíhá taková lišta, budeme mít 5 různých úseků, z čehož bude vlastně takhle graficky odebírat jedna a druhá ruka, potom první a druhá noha a nakonec i trup. Je dobrý, aby se u toho nemluvilo, protože to vlastně nechce jakoukoliv interferenci. Mimochodem, stroj od Technogymu doporučuje, aby člověk třeba neměl nějaký kardiostimulátor nebo nějaký kovový elementy, třeba piercing a podobně, protože by to mohlo vytvářet nějakou interferenci, případně třeba nějaké ohrožení pro tělo, kdyby to bylo třeba nějaký kardiak. Takže během toho, co nám tady nastupuje tato grafika, tak vlastně se pořád toho držíme. A jakmile tam doběhne ještě ten trup, tak budeme mít krásně hotovo a téměř okamžitě se nám zobrazí výsledky. A ty výsledky si postupně budeme interpretovat vlastně, co můžete tím měřením získat a jakým způsobem to o vás vypovídá. Takže už jsme skoro na konci měření, jak vidíme, a tak. Akorát máme měření dokončeno, takže si necháme zobrazit výsledky, můžeme dát pryč všechno, můžeme se postupně potom i obout a tak. Máme krásně vysoký skóre. Tohle je takový jako kompletní skóre, který nám to přiřazuje. A tady je vlastně, tady jsou hlavní údaje, jakoby, z kterého se to skóre skládá. A potom jsou tady některé další užitečné měření, z kterých třeba je velmi důležitá tadyhleta část. Bazální metabolický výdej, to je vlastně množství energie, který potřebuje tělo v klidu na provoz svých tělesných systémů a je to největší část toho, co za den spálíme. Takže když si třeba to takhle rozklikneme, právě jsem začal tadyhletím, to je velmi důležitý pro úpravu jídla a případně výživy tak, abyste co nejvíc byli v souladu s cílem.
Chvilku to trvá, ale pak nám tam něco naskočí, tady byly různý měření, tak to, a tady máme k tomu nějaké informace, můžeme si to třeba počíst a tady vlastně nám to ukazuje prostě, v jaký zóně se jako nacházíme a co z toho můžeme případně vyvodit dál. Tady jsme třeba klesli o 9 kalorií, můžeme to potom jako vlastně navýšit. Čím je člověk těžší, čím má víc svalů, tak tím víc jakoby ta bazální metabolika jde nahoru. Takže tohle je důležitý údaj. Tím jsem začal a teďka vlastně tady jenom řeknu jakoby ještě jednotlivé věci. Hmotnost kosterních svalů. Tak, tohleto je vlastně ryze jenom svalovina. Takže vlastně váží 22,9 kg v absolutní hodnotě hmotnosti, což vytváří 44% vlastně tělesní jako kompozice celkově. Jo? Tady k tomu zase můžeme jako pročíst nějaký příběh, uvidíte ho mimochodem i v té aplikaci a tady vidíme, jak se vlastně jakoby člověku daří oproti průměru. A tady nám to vlastně ukazuje graf. Jo? Takže vlastně tady můžeme i přepínat mezi tím, že třeba nějaký předchozí měření a podobně, nebo tadyhle to aktuální. Teďka přijdu krásně zpátky. Celková tělesná voda. Tohleto je údaj, vlastně, který potom souvisí s dalšíma. Já ho ani teďka nebudu rozklikávat, spíš se podíváme, vlastně, jak to souvisí s tím. Tady máme, jak je tohleto EC2TV a IC2TV, tadyhle ty dva údaje, tenhle a tenhle. Tak tohleto je vlastně obsah vody v buňkách a tohleto mimo buňky. Pokud máme větší obsah, teďka to takhle rozkliknu, v mimobuněčné vodě, někdy se říká jako vlastně interstitium, tak až nám tam naskočí ten údaj, tak vlastně my tam uvidíme, že se nacházíme v průměru, takže to je vlastně dobrý, jsme trošičku vlastně v té zóně nahoře a tohle to nám třeba indikuje, jestli třeba tělo je v nějakém zánětu, nebo jestli jsme v nějakém stresu třeba, nebo nám může ukazovat jakoby určitý indikace toho, že třeba trénujeme příliš tvrdě, příliš často a nedochází k takový třeba ideální regeneraci tak, aby jsme získávali výsledky efektivněji. Jo, a potom vlastně jakoby ta nitrobuněčná voda, tak to je vlastně to, co je jakoby uvnitř. Vlastně pokud člověk nějakým způsobem pracuje se svalama, tak patrně vlastně ty svaly budou trošičku víc hydratovaný, budou vlastně jako sát vodu dovnitř, jakoby i s ostatníma nutrientama a podobně. Takže pokud člověk cvičí a třeba dobře se vyžuje, případně nějakým způsobem dobře suplementuje, bere třeba například kreatin nebo nějaké takovéhle věci, tak se tohleto zlepšuje a vlastně je lepší mít víc vody v buňkách a míň vody v tom mimobuněčném prostředí. Jo? Takže teďka vlastně ještě tohleto byly takové dvě další jako zajímavé metriky a teďka vlastně tady, když třeba půjdu, tak jakoby hmotnost to je jenom vlastně statistika vůči průměru výšce a věku a tak dále. Ten bazální metabolismus, to už jsme se koukali. Hmotnost měkkých netučných tkání, to je vlastně bez kostí hmotnost a bez tuku. Tak tohle to vlastně by byla jako ta hmotnost, jo? Tady je vidět, že je celkem jako dobrá, tady vlastně nám to okamžitě ukazuje vlastně, kde se pohybujeme. Netučná hmota, to je jenom jako vlastně podmnožina toho, jako, že jo, bez toho tuku a co ještě dalšího bez toho tuku. To není zase až tak zajímavý. BMIčko, to je Body Mass Index slavný, který vlastně jenom říká, jak je člověk rozlehlej na svoji výšku a neříká to nic o té distribuci těch tkání. A to právě máme tady v těch dalších jako záležitostech, které vidíme kolem. Jo? A poslední dvě metriky, které jsou velmi důležitý, tak bych řekl, že je tenhle ten fázový úhel, jo, trošičku si ho rozklikneme a to nám vlastně ukazuje vlastně, jak máme zdraví buňky, jak je silná jejich membrána a jakým způsobem do nich proniká voda. Pokud je trošičku silnější a pevnější, znamená to vyšší zdraví, pokud ne, tak trošičku menší, nebo případně člověk může být i nemocný nebo přetrénovaný a vlastně znamená to, že je zase v nějakém jako přepjatém módu. Jo, my si tady jakoby držíme jakoby celkem dobře, pokud je člověk jako velmi vysoce trénovaný a třeba neměří po tréninku, jako to máme teďka aktuálně, tak by ty výsledky měly být daleko vyšší. Je to celkem docela důležitá metrika s ohledem na to, jak třeba postupovat, jak distribuovat trénink a podobně. Takže kdokoliv, kdo třeba už sem chodí nebo chce začít, tak tohle je celkem důležitý údaj a vlastně podle toho, jak se mění, tak podle mě ten údaj se může měnit jakoby i v rámci jako kratších horizontů času. Jo? Takže to máme tohleto a potom konečně máme tohle, což vlastně hustota kostí, což se často týká především ženských třeba ve starším věku, kdy díky hormonálnímu jakoby úbytku se jakoby trošičku mění i tohleto a tím jako vzniká riziko třeba, dejme tomu, větší lámavosti kostí třeba při nějakých úrazech a podobně. Takže vlastně tady vidíme, že třeba v tomhletom konkrétním případě je to vynikající, protože jsme v mladém věku a tak dále, má to vynikající skóre, jo, takže úplně v pořádku, jo.
Takže tohle je ta další metrika a vlastně tohle nám krásně tomu stačí. Vlastně tohle, co jsme začali, ten bazální metabolický výdej, můžeme pomocí toho určit vlastně, kolik musíme přijímat v rámci toho, jak se pohybujeme, dá se z toho vypočítat krásně vlastně jakoby ta dieta a vlastně pro každýho a pro ten daný cíl se dají udělat konkrétní čísla, které z toho počínají. Tohle je důležitá diagnostika a analýza. Jo? A vlastně všechno tohleto, co tady vidíte, vlastně můžete vidět i v aplikaci v mobilu a můžete vlastně i vidět tu historii. Jo? Vy se můžete podívat, jak se to postupně vývojem času vlastně mění a jaký trendy vám to ukazuje a případně jaký změny v tréninku anebo vlastně v metodice ve veškerých těch doménách, třeba i ve výživě a regeneraci, můžete dělat tak, aby jsme vlastně dosahovali co nejúspěšnějších výsledků. Právě se nacházíme v aplikaci Technogym, kterou jsme si předtím stáhli a pomocí který se můžeme přihlásit nejenom na ten check-up, ale vlastně i na všechny tyhle ty stroje. Můžeme a nemusíme, ty stroje fungují i bez toho, ale pokud jo, tak jsou tam dodateční prvky. A tady vlastně, když kromě těch ostatních věcí, co si můžete tady vlastně zjišťovat, nás zajímá to měření a tam se dostaneme tady ve výsledcích. A tady vlastně, jak je to kolečko a ty různý jednotlivý moduly, tak my jsme zatím měřili tohleto, to tělesné složení a to najdeme vlastně v tomhletom Wellness Passportu. Ještě jde překliknout sem do aktivit a tady je ten Wellness Passport, jo? Tady potom jsou dole ty moduly, které se prostě postupně točily, takže máme tělo, tohleto nám dalo tohleto score a my teďka můžeme udělat to, že se podíváme na ty konkrétní parametry a to najdeme tady ve složení těla. Takhle se do toho dostanete a nemusíte ani nahlížet do té aplikace, jo? Takže máme tady prostě všechny tyhle ty základní parametry, tak jak jsme hmotnost tělesního tuku, kolik ho tam je, kolik v absolutní hodnotě, plus samozřejmě procentuálně, potom kolik váží kosterní svaly jako takový, sami o sobě, celková tělesná voda a vlastně kolik jí je potom vlastně mimo buněční prostředí a uvnitř buněk. A to máme tady ty dva údaje. Vždycky se dodá nějakým způsobem samozřejmě rozkliknout a ukázat nějaký trend, jestli to je dneska nebo během týdne, jak se to měnilo měsíčně a tak dále. A potom vlastně, když se klikne tady, tak to ukazuje vlastně všechny údaje, kdy to jak bylo měřený a tak dále. Jo? Takže tohle to můžeme vzít zpátky. To bylo jenom takhle pro příklad. Takže vlastně jakoukoliv tadyhletu věc můžete rozkliknout a vidět trošičku víc do detailu. Tady vidíte zase bazální metabolický příjem, z kterého se dá vypočítat krásně jako dieta. Pak, když vezmeme bazál, zvážíme vaši jako aktivitu bez sportu a na to ještě přičteme průměrnou jako třeba denní jakoby ztrátu energie, třeba konkrétně sportem, tak se dostaneme do rovnovážního stavu a z toho můžeme jít do deficitu nebo přebytku nebo i na tom zůstat a udělat dobrý rozdělení makroživin a toho se přidržet, aby to bylo v souladu s našima cílema. A potom samozřejmě všechny tyhle ty ostatní věci, o kterých jsme si říkali přímo na tom vážení. Jo? Takže tohle je důležitý. Samozřejmě v aplikaci máte další věci, jako například různé výzvy a tak dále. Jo? Novoroční výzva, tady vlastně nějaký cyklus jako nějakých třeba kardiostrojích a podobně a tak dále. Jo? Potom tady vlastně můžeme mít jakoby i nějakýho kouče, kde třeba se dá jakoby propojit nějaký třeba věci na trénink a tak dále. Když bychom něco chtěli prozkoumat, tak tady vlastně můžeme třeba cvičení podle vybavení. Většinou je to provázané jako vlastně s Technogym vybavením, ale samozřejmě i když není jenom technogymácký, tak může být velmi podobný. Tady jsou třeba cvičení s jednoručkama, to může mít s kterýmakoliv, tak tady vidíte třeba, že tady máte nějaké upažování na ramena a tak dále a tak dále. Takže vlastně se můžete jako třeba proklikat i tadyhletím. Mimochodem, když se potom vlastně přihlásíte, jo, do toho programu, jo, přes tadyhle ten QR kód, tady jakhle, tak vlastně u těch strojů, jako je třeba například tenhleten, se přihlásíte, ono si to bude pamatovat vaše metriky, bude si to pamatovat vaše maximální zatížení, z kterého se bude odvozovat vlastně i to, co potom jako si nemusíte pamatovat a ten stroj vlastně bude jakoby vás nějakým způsobem jako směrovat nějaký rozumný progresy podle nějakých cílů a tak dále. Zároveň rozsahy pohybů, bude si pamatovat nastavení výšky sedačky a nějakých dalších elementů a tak dále, takže vlastně tímhletím získáte jakoby určitě jakoby nějaký návod na to, jak se vlastně integrovat s tím prostředím, v tom ekosystému těch Technogym strojů a vytěžit z toho maximum. A samozřejmě nad rámec tohohle máme tady všechno ostatní.
A tohleto je vlastně speciální diagnostický zařízení, který má vlastně tenhle ten přesah, který nikde jinde nenajdete, který najdete pravděpodobně jenom v Pepe Lopez gymu. Já o žádný takovýhle posilovně nevím. Občas existují někde nějaký in-body stroje a podobně, které jsou na podobném principu, ale tady vlastně můžete přijít, můžete si to vyzkoušet i zadarmo, případně si to můžete vlastně vyzkoušet jakoby i pod mým programem a s mým týmem, který vlastně jakoby vám tohleto může pomoct udělat a vlastně potom můžete pod náma trénovat a mít k tomu vypracovanou tu výživu a podobně. Moc rádi vás tady v Chomutově uvidíme a pro všechny z vás, kteří už sem dávno chodíte, tak samozřejmě využijte tadyhle možnosti. Není to nic, co by vás zabilo, stojí to jenom chviličku času. Když budete chtít strávit malinko víc času, můžete udělat všechny ty ostatní další moduly a budete vlastně, když uděláte všechny ty další moduly, tak vlastně zjistíte jakoby ten svůj skutečný wellness age, který je tady popisovaný, který bude vlastně výsledkem jako všech těch jednotlivých měření. Ty měření probíhají různě a tady je taková kamera, můžete poodstoupit trošičku dál a vlastně děláte nějaký rozsahy pohybů a do dřepu a tak dále, rovnováhu, nějakou kognici, kde tady vlastně jako máte nějakou interakci s displejem, sílu, kterou můžete měřit na těch strojích a i kardio, který třeba můžete dělat na rotopedu a potom vám to ukáže pomocí všeho tohoto ten váš wellness age. Ten wellness věk, jak se říká česky. Takže tohle je výzva pro všechny z vás. Přijďte si to změřit, když už tady chodíte, anebo pokud jste noví, tak my vám s tím můžeme i pomoct a rádi vám ukážeme, jak potom pomocí těch diagnostických dat efektivně vytvořit takovou cvičební a výživovou rutinu, abyste dosáhli vašich cílů. Takže zkuste to, těším se, že vás tady uvidím hodně.